Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes ve studiu Beta Svobodného rádia jsem přivítal opravdu milého hosta. Je tady spisovatelka, disidentka, statečná ženská, zkrátka kamarádka Lenka Procházková. Lenko, vítej a hrozně rád tě tady vidím. Dobrý večer všem posluchačům celé rodině Svobodného rádia. V první řadě, Lenko, ty jsi byla za minulého režimu diskriminovaná, já byl vyhozený z práce. Nepřipadá ti to, ale za prvé, nikdy jsem nebyl odsouzen. Byl jsem jednou ve vyšetřovací vazbě, ale nedošlo to k soudu. A teďka za něco, co vůbec nepovažuji za trestný čin, tak jsme byli odsouzeni. A ještě navíc na 5 let podmínky, což nemá obdobu u nás. Psalo se o tom v cizině. Lenko, prosím tebe, nepřipadá ti současná politická situace stejná nebo ještě horší než před rokem 89? No, v něčem je to podobné, ale rozdíl je v tom, jak to vnímá veřejnost. Protože tehdy sice byla taky cenzura, ale lidi uměli číst mezi řádky. Tehdy ještě ano. Ano. Právě, to je ten rozdíl. Změnili se lidi. Ano. Ty jsou jiní a mnozí ještě neprohlédli, do jakého marazmu jsme zabředli a pořád se tváří, že bojujou proti, to jsou takový ty zastydlí antikomunisté, kteří vidí největšího nepřítele v něčem, co už dávno skončilo. Takže v tom je to jiné, ale jinak máš pravdu, začínají politické procesy a ten váš, který jsem sledovala, ten první díl, že jo, protože zatím je to nepravomocné, ano, to odsouzení, vy jste se odvolali rovnou do rozsudku, takže to půjde k Městskému soudu v Praze. To je budova, kterou velmi dobře znám, tam jsem byla jako novinářka mnohokrát. Ovšem ti soudci, dá se říct, už jsou jiná kategorie. Tak já doufám, že to veme do ruky, protože to bude přiděleno někomu, oni mají mechanismus, že to dostane někdo, kdo bude rozhodovat opravdu po právu a ne podle zadání politického. Ten soudce, kterého jsem pozorovala u toho vašeho soudu, tak on byl podjatý, byl v té závěrečné řeči naprosto, řekla bych, až výhružný, když pak zdůvodňoval, proč je to na 5 let podmíněný, tak říkal, protože vás musí sledovat váš vývoj. A to opravdu zní šíleně, jo. Ale s jakým právem má že jste soudu tak nebezpeční. Sledovat odsouzené. Společensky nebezpeční, aha, jedinci. No, bylo to, pro mě to bylo, já jsem nečekala totiž, že rozhodne ten den, protože já taky ne. To trvalo asi 7 hodin. 7 hodin, no. A před tou poslední přestávkou ještě jsme doufali, že připustí ty další materiály obhajoby, kterých tam bylo velmi mnoho. Všichni jsme navrhovali další. Ano, ano, a byly to nesmírně závažné věci. Například úryvky z norimberského procesu, že, vyšetřování kauzy katyňské a tak dále. Pak to byla ta kniha od profesora Hájka, patologa, v které dokazuje, že pachateli nemohli být Sověti, ale že to bylo až později v době, kdy už to území bylo zabrané Německem, takže ono, tyhle důkazy by stačily každému. A krom toho, ať to bylo jakkoliv, vy jste vedli v rozhlase debatu, dá se říct odbornou debatu, protože Josef Skala je historik a ty jsi jim velmi dobře kladl otázky.
ty si své názory nevyjadřoval, takže já tomu vůbec nerozumím. Já si to vysvětluji, takže to bylo zadání kvůli tomu, že Josef Skála v té době ohlásil, že chce kandidovat na prezidenta a byl ve fázi sbírání podpisů. A oni mu to chtěli překazit asi. Ano, když jsme si spolu povídali o tom načasování, Lenko, no. Tak on v únoru ohlásil oficiálně kandidaturu a začal sběr podpisů a v březnu jsme byli pohnáni na výslechy. No, podání vysvětlení. No, to je výslech. To se tak říká. Říká podání vysvětlení a přitom mě vyslýchali docela tvrdě a byli úplně naštvaní, když jsem je poslal někam. A já jsem si z nich totiž dělal srandu. Ono se z ní nic jiného nejde dělat. Jo, já jsem si jich tam ještě při tom prvním, a navíc, to byla Národní centrála proti organizovanému zločinu, to znamená, tam jsou mafiáni, velký zločinci a my jsme tam mezi nima. Tak v podstatě jsem jim tam jenom řekl, jestli vůbec o té Katyni něco vědí. Jsem se jich tam ptal v tom výslechu. Pan, víte o tom vůbec něco? Zajímali jste se vůbec o to do hloubky? Zajímali jste se o to, jak se to vysvětlovalo, jak se to vysvětluje, ty rozpory? Oni nevěděli nic. No, já si pamatuju, že mi kdysi Ludvík Vaculík říkal, že František Kožík byl také poslaný do Katyně. Tam byly dvě ty komise a ta jedna se skládala ze spisovatelů. A on tam původně měl být poslaný Jan Drda a tomu se nějak podařilo z toho vyvléct. Kvůli nemoci. No, údajně. Údajně kvůli nemoci, tak. No, takže ten František Kožík, který navíc byl rozhlasák mladý, že, tak to nemohl odmítnout, to prostě nešlo, protože měl malé dítě tehdy a bylo mu vyhrožováno, že by jeho rodina na to doplatila, takže tam nuceně jel a pak musel udělat setkání s novináři, které pak bylo v rozhlase a já jsem si to na internetu ku podivu nějak se mi to podařilo najít a on ani tam tehdy neřekl konkrétně nic. On mluvil jako básník. Mluvil o tom, jak je to smutná ta krajina, o těch hrobech otevřených a o té sladké vůni z těch mrtvých těl a takhle a jak jim není z toho dobře a jak... No, a takže vlastně neřekl úplně nic konkrétního, ale oni mu to pak dopisovali do toho. Takže v několika novinách protektorátních tam bylo napsané, že to teda udělalo NKVD. Nicméně okamžitě po válce taky se k tomu vyjádřil podobným způsobem jako pan profesor Hájek. Takže on taky má čistý štít. A on tam taky dokonce v tom svým obhajobě, protože to bylo na tom setkání, kde to svolal pan profesor Hájek, tak on tam tak vystoupil, protože to byli dva očití svědci. Ano. A on tam říkal přesně to, co říkal pan profesor Hájek v té své publikaci, že kdyby to bývali tehdy nepodepsali tak, jak to Němci chtěli, tak už je nikdy nikdo neviděl. Ostatně se to stalo s jedním tím Maďarem. Ano. Jo, který tam byl to z těch odborníků, no, už ho neviděli. Tak říkají, směli pistoli u krku. U krku, přesně tak, přesně tak. To každý člověk by udělal. To jako... Ale tady se nejedná o to, co se tam stalo, ale tady se jedná o jinou věc. Tohle byla akademická debata. My jsme se bavili o nových faktech. My jsme zmiňovali i to, že to odsouhlasil Chruščov, odsouhlasil to Gorbačov. Také jsme se ale zmiňovali o tom, jak se dívá ruský lid na tyto dvě osobnosti, jak na Chruščova. Přesně, a proč to dělali, jaký měli motiv, že to byla politika. Přesto, ale jak říkáš, hlavním důvodem bylo Josef Skála a druhým důvodem, proto jsem byl taky u dalších třech výsleších jiných kriminálek, v podstatě vadí Svobodné rádio. Ještě bych chtěla říct, že nepřipustil ten soudce ani důkazní materiál Norimberský proces, který sepsal pan Koníček. Ne.
Kocourek. Rostislav pardon, Kocourek. Já se omlouvám. Rostislav já Kocourek, já už tady mám. A já jsem ten úryvek taky našla na internetu a protože teda u soudu nezazněl, tak jsem ho dala aspoň na Facebook. Četl jsem. Za dva dny zmizel, už tam bylo asi 40 komentářů, měl velký ohlas. A oni ho dali pryč a vůbec mi ani neřekli, že jsem blokovaná, nebo prostě zmizel, jako by nebyl. Tak ano, jsem to dala nedělaj. Aspoň do toho velkého příspěvku, který jsem dala na Novou republiku. Takže ale jim vadí i norimberský proces. Jim vadí všechno, protože oni se snaží otočit dějiny, otočit výsledky druhé světové války. Je to vidět i na té Evropské unii, když tam nacpala do toho svého prohlášení, že viníkem druhé světové války bylo Německo a Sovětský svaz, což je naprostý nesmysl. Jinak, Lenko, prosím tebe, co by mě ještě zajímalo, mě hodně vyčítají takový ti trolové a takový ti šílenci, kteří jsou antikomunističtí teďka, ano. A ti, co žili, tu o těch mladých nemluvím, ty vědí kuloví, ale ti starší, kteří žili za minulého režimu, tak drželi hubu a krok, abych to řekl lidově, a teďka jsou z nich ohromní antikomunisti. No tak to je běžný posun, že oni potřebují si tu odvahu jako dodatečně dát do životopisu, no, když tam nebyla, když byla potřeba, že? A vyčítají ti někdy také, já se nebavím s těmi komunisty, se kterými moc nesouhlasím, včetně Kateřiny Konečné. Já ji nemusím zkrátka tu dámu. Znám ji osobně. Mm. Ale je tam jediná výjimka, dvě výjimky. A měl jsem tady oba v rádiu, často je tady Josef Skála a byl tady Zdeněk Ondráček, který je napadán jako mlátička. A mě vyčítají, že já, který o sobě říká, že jsem bojoval proti minulému režimu, otec byl Jáchymově, což se projevilo na celém našem životě potom, že se teďka paktuju se stalinistou, s komunistou Josefem Skálou. Tak mi to vyčítají. Nevyčítají i ty tobě, že se s ním stýkáš? No já, když někdo tohle řekne, já říkám, mě nezajímá, odkud kdo přichází, ale kam směřuje. A pokud směřuje tam, kam já, tak máme společnou cestu. Tečka. Hezky řečeno. Ano, to ano. Jsem říkala i u Drtinové v té televizi, když já jsem teda byla u Veselovského, ten mě moderoval, tak ten mi taky Skálu vyčítal, protože nás viděl na nějaké demonstraci proti NATO na jednom pódiu, no tak proč ne? Proč ne? Teď hledejme spojence všude. Není nás tolik, abychom mohli kádrovat. Ano. Pravda nekádruje. A hlavně se říká, a je to pravda, že při jakémkoliv válečném konfliktu je první obětí pravda. No. A podle pana premiéra Fialy, tak my jsme ve válečném stavu, což samo o sobě, to tam prohlásil veřejně v televizi, což samo osobně je naplnění trestného činu poplašné zprávy a nic se neděje. A no děje se to, že druhý den zavřel ty weby. A druhý den zavřel. Nechal zavřít ty weby. Ale ta pravda opravdu je první obětí. Hmm. A ten, kdo říká pravdu, tak je v podstatě ostrakizovaný a diskriminovaný, jako býval kdysi Jan Hus nebo Jeroným Pražský. No my to máme v osudu, tahle země. Hledání pravdy, držení se pravdy, to jako... To je ale nádherná ta historie, když to tak vemeš, jak dlouho se ty předkové udrželi tady na tom malém místě uprostřed Evropy v průsečíku vlivu a cizích zájmů a pořád mluvíme česky. Pořád máme své symboly, i když oni už je teď chtějí taky měnit, ale já mám i dobrou zprávu. Vznikla vlastenecká iniciativa, která založila Jungmannovu Národní akademii. Byla jsem na zakládajícím takové debatě na Novotného lávce.
stěžejní osobností je Petr Hampl a jedná se o kurzy, které budou o víkendech. Oni mají taky webovku a je to jako junak.cz a tam mají programy a on říkal, že tam budou přednášet úplně ty největší osobnosti na ty různé obory, takže například Ilona Švihlíková bude dělat politickou ekonomii, Josef Skála bude dělat marxismus, nebo dnešní pohled na marxismus, pak tam bude Ivo Budil, profesor Drulák, který bude dělat mezinárodní vztahy a on měl taky úvodní přednášku, která byla úchvatná. Já teda jsem si ji i zapisovala, jak mě to zajímalo a je to někde na internetu, takže lze to najít, já to možná najdu a dám na Novou republiku, aby to ty lidi nemuseli. Lenko, tady je veliký problém. Počkej, já to dopovím. Ano. A oni, bude to spoplatněné, pochopitelně, protože když bude třeba čtyřhodinová přestávka, teda přednáška s pauzou, tak ten člověk o víkendu si to musí nechat zaplatit. Nicméně, jak se říká zadarmo, ani kuře nehrabe, já s tím souhlasím, ať to si ti lidé zaplatí. A když to někdo bude absolvovat celé, nebo bude na hodně těch přednáškách, tak dostane i nějaký certifikát, hlavně pro svoji radost, ne, že by mu to pomohlo v životopise, ale pak jsme seděli ještě po téhle zakládající debatě v nějaké pražské hospodě a já jsem se ptala pana Hampla, jestli něco takového by neměli dělat spíš pro ty děti nebo pro tu mládež, protože tady to bude věkově 50+, kteří se přihlásí, budou tam výjimky, jako všude, vždycky, ale vlastně to budou lidé, kteří se budou zdokonalovat v těch oborech. Ale bylo by, já to říkám už asi 12 let, dobré udělat školu, alternativní školu, normální pro děti, která by byla třeba letní nebo víkendová, ale nemůže člověk dělat všechno sám, je nutné, aby se toho v těch obcích ujali. Učitelé, třeba učitelé na penzi, kteří mají ještě energii, mají ty vědomosti, mají praxi s těma dětma. Nemají pokřivený názory, protože pokud necháme odrůst další generaci, tak s nich budou, já říkám marťani, jo, ale spíš bioroboti. Samozřejmě, že ty rodiny, základ je rodina, ale kdo dneska má čas se učit s dítětem 9 let postupně a vysvětlovat mu, že ty učebnice nejsou úplně správné. Ono, my jsme to dělávali. No, dobře, ale tehdy ty učebnice přece jenom proti těm dnešním byly světový. No, já to vidím nebyly, u té vnučky. Byla tam ideologie, ale byla tam odbornost a více méně tam byla historická pravda. Ano, to tam byla někdy. A někdy se ta historická pravda tak mě zamlčela. Nebo se zamlčela, jo, ale... Ale nepřekrucovala se, no, jako se to děje teď. Já vím, že jsme si to vzdělání doplňovali, měli jsme rodinný knihovny, že? Já jsem četla Masarykovy spisy na Gimplu, protože táta sbíral knihy, a takže... Jinak k tomu, jak jsi říkala, že se dělá tady umělá společnost... Akademie. Tak tam je velmi jedna závažná okolnost. Velmi mnoho lidí, kteří dříve Petru Hamplovi fandili, tak teď se od něj odvrátili z doby covidové. Já vím. Já jsem, Lenko, nehledě na to, že Soně vyhrožovali soudem Hamplovi, jo, paní Hamplová. Já vím. No, to já... za prvé. Moment. Za druhý, já jsem nezažil, kromě pana Flégra, tak tvrdšího prosazovatele vakcinace než Petra Hampla. A byl agresivní. Já vím.
A u tohleto mě třeba napsal jeden náš skvělý posluchač Bohdan ze Slezska, doufám, že se dneska taky ozve, že nás slyší, že tak, jak si velmi vážil pana Petra Hampla a kupoval jeho knížky, takže tím už jí skončil, protože ten člověk se nechoval racionálně. Nechoval, ale já jsem se naučila odpouštět lidem, protože proč se nechoval racionálně? Protože měl strach. A když má člověk strach, tak dělá věci, které v normálním stavu by nedělal. A já s Petrem o tom dneska nemluvím, protože chci uchovat to, co nás zblížilo, bylo velké, nenechme, aby podružnější věci nás rozdělovaly. To je staré nějaké římské citace někoho. Já vím, že to nebylo... Cicera. No, děkuju. Já vím, že to byla velmi důležitá věc, ten covid. Ale my sami ze začátku jsme taky měli obavy, podřizovali jsme se těm příkazům. Teprve, když jsem ten covid prodělala a pochopila jsem, že to lze i v domácí péči, já jsem ho neměla tak těžký jako ty, ale taky jsem měla 40. Nicméně rodina spolupracovala, nosili mi za dveře teplé jídlo. Mm-hmm. A tak jsem pochopila, že člověk, když je v kondici, aspoň běžné kondici, tak to přežije, že se jedná opravdu o ty hodně staré lidi. No a ale je pravda, že jsme té vakcinaci nevěřili. Víš, já ti řeknu jednu věc, já říkám zase, ty jsi vzpomněla citát starořímský, já vzpomínám na knihu spisovatele Laholy, Poslední věc, kterou psal z Buchenwaldu, a on tam mimo jiné, je to knižka, kterou jsem si nedávno znova přečetl, protože ona vypovídá o charakterech lidí nadčasově i dnes. A on tam řekl jednu podstatnou věc. Ten, kdo zradil kamarády, tam byli kamarádi nebo známí, jednou, tak je zradí pokaždé. Správně, skutečná osobnost a charakter, tam píše Lahola v té knižce Poslední věc, se pozná při největší zátěži. Jenom skutečné osobnosti vydrží. Ti, kteří zklamou, kteří se otočí proti vlastním lidem, tak nejsou hodní důvěry. Takhle, já si nemůžu pomoct. Já vím, ale on nevěděl, že se otáčí proti vlastním lidem. On podlehl té propagandě. Tak měl mlčet. To je druhá věc. Protože jestliže s něčím podívej mě... Ono není jakoby viník v tom, že by ten podvod, že by se na něm podílel. On je oběť. On je propagátor. On právě říkal, ano, ale... a nutil lidi. To nechci se o něm bavit. Já jenom říkám pro mě v této, v podstatě dá se říct, kritické situaci, jeho osobnost se zhroutila jako domeček z karet. Protože dobře. Stejně jako Flégr, stejně jako Martin Konvička. Dobře. A já na svoji povahu... Vladimíre, nechme to být. Ne, já to chci jenom říct, já na svoji povahu bych to nikdy neudělal. Dobře, tak každý jsme jiný. Proto pro mě je i tato, bohužel, ale je i tato akademie nedůvěryhodná právě kvůli osobě Petra Hampla. Já to říkám, tady je Svobodné rádio, kde se říká pravda, jo? Já říkám to, co takhle cítím. Takže nechme Petra Hampla, ale hele, byl to kamarád, pro mě to bylo daleko větší zklamání, já ho propagoval, jak jsem mohl, on má výborné myšlenky. Já taky. Zklamal jako osobnost, jako charakter. Ale já jsem zvyklá za svůj život, že lidi okolo mě postupně, že nemají tolik, já nevím čeho, možná... Cti, statečnosti, odvahy. Nechtěla jsem použít tyto slova, ale že odpadávají postupně a vždycky se těším, když se někdo vrátí na tu cestu, protože nás opravdu není moc. Takže já bych byla k něm laskavá a
jsem ráda, že je aktivní, že dělá přednášky, on je výborný sociolog, pěkně píše, píše tak, že to srozumitelné, takže já mu přeju, aby... Byli skvělý, já no, jsem tak přejme mu, aby se s tím sám vyrovnal a pak třeba se dočkáme nějaké jeho omluvy, nebo... Řeknu ti ještě to, co mi vždycky říkala táta. Mm. Táta byl na Svatý Barboře na Bjáchymově, strašlivý, kde byl to důl smrti, se tomu říkal, jo? A táta mi tam vždycky říkal, byli tam lidi, kteří to nevydrželi a začali práskat na ty ostatní. Mm. Ti lidé byli opovrhováni do konce svého života. Nikdy, mi říkal, nikdy se nesníš k tomu, aby si zradil svý zásady, svý názory, svý postoje. Já jsem to nikdy neudělal. Nikdy jsem nesklamal, nikdy jsem se neotočil, nikdy jsem nepodlehl. Právě a z této své velikosti, Vladimíre, bys měl laskavě zhlížet na ty, kteří tuto dispozici nemají. Já mám tak špatnou zkušenost, nebo vlastnost, špatnou vlastnost a lety prověřenou, když už mu nebude, je mi 74 let, to už je sakra věk, že neodpouštím. Já neodpouštím. Hmm. Protože mě se to už v životě několikrát jsem odpustil a vždycky jsem dostal po papuli. Hmm. Takže já jsem přestal. Já to jako nevnímám a spíš zapomínám, než že bych vědomně... Ne, já nezapomínám. Vědomně pár lidem jsem taky odpustila a byl to dlouhý proces. To odpouštění je... To je téma na dlouhý esej. Ano, ano, to je proces to a na konci si osvobozený. Osvobodíš nejenom toho viníka, ale i sebe. Že? To je, proto je to Otčenáš, to je hluboká modlitba v podstatě. Teď se blíží Velikonoce, příroda už taky jako začíná pookřávat, my sázíme ovocné stromky, rybíz, angreš, teď jsme zasadili ořech, nevím, jestli se dočkáme té úrody, doufám, že ano. A já přemýšlím, budeme mít hosty na chalupě, tak přemýšlím, co budu péct, jestli budu dělat nádivku, to se musím se Soňou poradit, ona je skvělá kuchařka, tak mi poradí něco, abych to zvládla. Takže člověk musí myslet i na tyhle ty, proto ten rok je tak rozdělen, nejenom, že ta příroda ho rozděluje do těch období, ale i ty svátky, říkejme tomu křesťanské, oni předtím byli pohanské, to je jedno, prostě aby si člověk vždycky, aby měl vždycky na co se těšit, protože těšit se na něco je hrozně důležité. Já si pamatuju, jak jsem malé dítě se probouzala, když mě vychovávala babička v Olomouci s takovým těšením, jako co dneska budeme dělat. Protože všechno bylo zajímavé, protože jsem byla malá, takže poprvé, že? Nebo pak vznikaly ty rituály, v neděli se jede na svatý kopeček, na houby, v pátek se chodí do tržnice a tak dále a do těch parků a bylo to, teď začínám psát ty paměti a znovu to prožívám a uvědomuji si, jak je strašně důležité to dětství, to je prostě ta studánka, z které pijeme, čerpáme tu vodu celý život. Proto já vždycky poznám, když někdo neměl úplně harmonické dětství, že s tím člověkem to nebudu tady jmenovat, ale s tím člověkem to jde strašně dlouho a mnozí se s tím nevyrovnají nikdy. Já právě v této špatné době, nedobré době, protože se mi povedal, není to dobrá doba, tak mám stejný názor jako ty, proto tady teďka čtu v každou neděli z té mý další knížky To kouzlo vodních pár. Já si to pak jednou pustím. Když jsem to uváděl, tak jsem napsal, nebo řekl, že to je knížka o tom, co je příjemné, o krásné přírodě, o rybaření, ano. O přírodě, o vztazích a tak dále, aby to bylo pohodové. Takže já mám rád, kromě toho, co nás tady čeká, co tady říkám celý týden,
tak tu v neděli, teďka to, já nemám 11. nebo 12. část, bude to 20 hodin čtení. Já si to pak stáhnu a budu si to pouštět. Tak to je o to pohodová. Ale právě teď mě honí čas kvůli tomu věku, protože nechci napsat paměti, já odmítám psát paměti, protože paměti mají psát jenom významní lidé. A já chci napsat knihu, ještě jednu knížku, a ta by měla mít pracovní název Jak mě fackuje politika, nebo Jak mě nafackovala politika. To bude zajímavá kniha. Protože mě fackovala politika. Ano. A já jsem v ní byl brzo, že jo? Protože táta se mi vrátil z toho lágru v polovině 53. roku. To znamená, mě bylo 4,5 roku. Takže si to pamatuju. A ty Muklové se k nám scházeli, protože byli stejně pod hledáčkem, tak jim to bylo jedno. Bavili se o té politice, no a já to slyšel. A poslouchal, protože jsem byl vnímavý dítě, tak... A táta mě učil číst, mě velice rychle naučil číst všechno. Takže jsem poslouchal, že jsem v té politice byl od dětství v podstatě. Takže ta už nebude taková pohodová, jako jsem psal dřív ty knížky. Ale vrátíme se teďka k tomu tématu, který je původní. Lenko, co říkáš na to? Víš, já mám, jak mi řekli psychologové, když mi dělali ty testy všelijaký, že mám enormně vyvinutý cit pro spravedlnost a je to až v extrémní formě. Co říkáš na to, že si tato vláda v rámci zákona zvedla podstatně peníze, ale raději přes obrovské obstrukce SPD a i ANO zrušila nebo změnila, novelizovala zákon o valorizaci důchodců a okradla je o 12-13 tisíc ročně. Každého z nás. Co ty na to říkáš? No tak ubožáci, no. Co to ubožáci? Ta vláda. Šašci, ubožáci. To jsou neosobnosti. Já ani už to moc nechci sledovat, protože stejně jako jsem nevěděla jména ministrů v době normalizace, jako v některé době ze začátku, ano, a ke konci taky, ale uprostřed mi to bylo jedno, co kdo... Ne taky, ano, jo, ano jako oni byli stejní, oni byli voni. Bylo to jedno, jak se kdo jmenuje. Oni myslím, že to jsou oni. No, tak teď už je to taky tak. Je to tak, ano. Nějaký panáci na orloji tam něco jako odkejvají. Tak oni někdy jsou taky neviditelní, neslyšitelní. No, takže já pro ně mám jenom pohrdání a nebudu jim věnovat svůj čas, abych o nich přemýšlela. No, budu se ale musí přemýšlet, ne, co tam nejsem, to dělat. No tak Okamura dělá dost v té sněmovně a jasně to pojmenoval všechno, takže národ je informován. Dneska se momentálně... Jako demonstrace tomuhle moc nepomůžou. Ne. Já je neodsuzu, ty demonstrace. Já je vítám, já ti řeknu proč. Ano, ale oni sami o sobě nic nezmění. Ne, já, ale je dobrý, aby věděli ty loutky na tom orloji. Jak se na ně dívají lidi. Ano, že tady je někdo, kdo tím zvoncem může zazvonit. Přesně tak. No. Proto jsou důležité ty demonstrace, čím větší tím. Ale je prostě nutný si uvědomit, že bychom si měli rozdělit úlohy v tom národě. Někdo, kdo třeba umí psát a tohle mluvit, tak ten a dělá tu novinařinu, to zpravodajství, ty rádia, ty alternativní média. Pak jsou lidi, kteří umí přednášet, tak ať dělají ty přednášky. Ano. Jako my jsme měli bytové univerzity, tak teď ano. Tady vznikla teda ta Jungmannova akademie a další spolky. A pak jsou lidi, kteří potřebují jít na tu demonstraci, protože chtějí být ve společenství někoho, kdo přemýšlí stejně a nemají to třeba ve svém regionu vytvořené, tak jdou na to určitý datum, na ten Václavák. Nebo jinam. Já jsem teď byla v Ostravě, SPD tam mělo demonstraci. Taky se k tomu dostane. Jako novinářka jsem tam byla.
Ty jsi nevystupovala? Ne. To byla stranická demonstrace, ale bylo tam několik odborníků nestranických. Ale mě to zajímalo, protože Ostravu mám ráda, s tím tam často, mám tam kamarády, takže já jsem to brala jako příjemný výlet. V noci jsme se vraceli. Kolik tam bylo lidí na té demonstraci? No, bylo to téměř plné. Já jsem to viděl, ale... To náměstí, já jsem nestála přímo na pódiu, takže jsem to neviděla ze zhora, ale připadalo mi, že to bylo stejné, jako když jsme to dělali v tom říjnu. I jsem tam pár lidí, mě tam zdravilo stejných, takže já myslím, že Ostrava je takové vlastenecké hnízdo. Ano, já si to myslím taky. Ale abych to dokončila. No. Takže lidi, každý by měl v této nesnadné době dělat to, co je mu nejjednodušší nebo nejsnadnější. Takže já budu dál psát, mluvit, prostě tvořit a někdo, kdo spíš je na to někam chodit, tak ať chodí na ty demonstrace a pak informuje a přepostílá ty fotky. Já myslím, že je nutné informovat ty lidi, kteří nemají chuť se zapojit, protože už byli tolikrát zklamaní. A i starší lidi, jak my, kteří už opravdu si říkají, já už nechci nic vědět a já už to nějak dožiju. No to je škoda, šo? Mí vrstevníci to říkají většinou. No a proto já vítám, třeba teď Radim Valenčík, včera jsme měli schůzi, navrhoval, protože 9. května se blíží a my jsme, když nebyl covid, každoročně dělali takové připomenutí u pomníku Zbratření, což je pomník, který byl přesouvaný a momentálně je u hlavního nádraží v té aleji, kde sedějí bezdomovci, ale je to od Pokorného moc hezký pomník, který vznikl podle autentické fotografie. A já jsem říkala, to tam nebudeme dělat letos, protože bychom si naběhli na vidle. Hned by nás tam vyfotili, někdo by tam začal hajlovat, nebo by tam přišel to s ruskou vlajkou, nebo no, s Putinem na triku. Jo, provokatér nějaký. A už loni, když jsem tam mluvila, tak mě tam napadly nějaký místní. Možná to byli bezdomovci, nebo byli tak maskovaní. A ten účinek není velký, protože ty lidi jdou s kuframa na to nádraží a teď vidějí, jak tam někdo řeční a tak se jenom uchechtnou, nebo jo, prostě... Mají jiný starosti, než poslouchat. No, tak jsem si říkala, já si ten svůj text napíšu na tom Facebooku, to uvidí daleko víc lidí, než by to uviděli na tom místě, ale pojďme se sejít, protože je nutné v tyto dny být pohromadě. A takže Valenčík navrhl takovou procházku, která se bude jmenovat 17 zastavení jara, a prostě se projdeme. Do toho hlubočeského údolí. No, někde. On to tady říkal. Ano, a bude to moc pěkné. Takže pak byly jiné názory, že přece nemůžeme se nechat zastrašit, ale to není zastrašení. To je racionalita. Proč jim dávat náboje? Jo? Je to tak. Ale připomenu jenom takovou historickou, zase, protože mám rád tu historii, takovou historickou paralelu k tomu, co jsi říkala. Když bojoval Alexander Velký Makedonský v Indii s králem Porosem, tak on tam byl ze začátku docela složitý z pozici a on proti ním poslal slony. No a tam se přihlásili nějaký ty kopiníci z té falangy, že teda půjdou dopředu a že se nechají zašlapat, ale že je propíchají břicha. A on povídal, ten Alexander, ne, ta falanga musí zůstat celá. Já nepotřebuju statečné mrtvé. Ano. Já potřebuju statečné živé. Mm-hmm. A pro ti stateční lidi, kteří by se nechali
perzekvovat, zavírat. Zbytečně. Zbytečně. Je to, když jsou důležitější, dehonestovat. Ano, dehonestovat. Ano. Je to paralel taková, no, jo. No. Takže je to naprosto jasné. A účinek není. Nemá to žádné, lidi to stejně nepochopí ani. No. Ale druhá věc, Venko, teď jsem si uvědomil, jak i my už jsme tím nátlakem toho establishmentu, jak jsme zdeformovaní. Ty jsi teďka řekla jednu velmi důležitou věc. No co, kdyby tam někdo přišel s ruskou vlajkou anebo s Putinem? Ruská vlajka není trestným činem. Mě to neříkej. Putin není trestným činem. Ale já vím. A co z toho udělali? Ale oni z toho udělají provokaci. Co z toho udělali? Mě nevadí ruský vlajk. No mě, ne, já neříkám, já jenom říkám ten stav k tomu. Ano, nenávist. Nenávist vyprovokovaná. Strašná nenávist. Oni, většina těch lidí, hele, setkáš se někdy s lidmi, ti určitě jo, kteří řeknou, já tam mám mezi těmi Rusy známé a jsou to dobrý lidi. Jo. Kolik z nich, těch, co nadávají teďka na ty Rusy, kolik z nich zná vůbec rusky a zvuku, to jsou všechno nevzdělanci. Ovlivnitelní. No, je to tragédie. Pětkrát teďko v Rusku, že? A byla jsem na Krymu, napsala jsem o tom. Ano, četl jsem taky. Takže já o tom mám svou představu. Jako nesmíme si je idealizovat, jako tu jejich politiku, to v žádném případě, protože teď jsem četla, že zavádějí digitální rubl, jo, tak to oni pojedou s tím Švábem na stejný vlně. Tak on o tom mluvil a teďka nevím kdo. Takže v tomhle to hrozí i od toho BRICSu, jo, že i tam. Ale ještě to není a na druhou stranu já tomu tolik nerozumím té digitální měně. Je pravda, že pak by člověk byl kontrolován, že by nemohl, že by vlastně zmizelo jeho soukromí. Že by byla by si odkázána na milost a nemilost. No přesně. Bylo to krásně vidět v tom filmu s tou Sandrou Bullock. No. Jak ji vymazali z internetu a ona neměla najednou identitu, neměla bankovní konto, neměla vůbec nic. Tohle to je digitální měna. Ano. To je strašlivě nebezpečné. Tím se staneme už doslova otroky. No, ale vždyť my ještě nemáme ani euro, jo? Takže digitální měna není závislá na euro, můžu to udělat skoro. Ne, já vím, já tím chci říct, že jsme pořád ostrůvek v té Evropské unii, který ještě na tom není tak, jako oni, ti ostatní, že si pořád držíme tu korunu aspoň. Však taky tahle vláda chce do konce volebního období přijmout euro. Ta vláda bude ráda, když to vydrží. Vydrží to, protože není sila, žádná síla, která by zvrhla. Nevíš, co se stane. Není tady síla. Já to nevidím dobře tohle, protože oni... To může být vnější síla. Vnější síla, nevím, uvidíme, ale já tomu moc nevěřím. Lenko, hlavně mě nezajímají. Oni mě opravdu nestojí za to. Teď lidi furt mluví o té Černochové, no tak to je driáčnice, která opravdu já nebudu sledovat, co ona říká nebo dělá. Já si radši budu číst knihy. Já jsem čet knížku tady skvěle napsanou od Borise Polevého, příběh opravdového člověka. No, to byl film. Tak. Ano, film taky byl, ale tady ta knížka je skvěle napsaná. A tam byl jeden komisař Vorobjev, který byl nevylečitelně nemocný, ležel tam s tím resivem a on se intenzivně učil německy. A on říkal, proč se učíte jazyk nás nepřítel? A on říkal, jak chceš porazit nepřítele, jehož jazyk neznáš? No. A tady, jak chceš porazit nepřítele, když neznáš jeho myšlenky? Mm. Proto já sleduju to, co říká ta vláda, aspoň ty exponovaní. Jenom, že to nejsou její myšlenky. To je jedno, ona je jenom reprodukuje. Já vím, to je mi jasný. Ale proto já radši sleduju ty servery, kde se dovídám, co se děje v Americe. Co teďka řekli Strábovou? No, kdyby vypukla na Ukrajině atomová válka, kdyby tam byly použity, tak řekli jaderné zbraně,
tak by to české občany neohrozilo. To řekla paní Černochová a v jiné debatě televizní paní Drábová. Mimo jiné, vážení přátelé, zítra od 19 hodin se o tomhletom tématu budu bavit s bezpečnostním expertem Janem Skalickým. Jo? Tak to se těším. Jeho pořady je vynikající. Vždycky pouštím pak z archivu, protože nemám vynikající. Čas sedm. Jo, takže, rozumíš, to jsou ta Overtonova okna. Mm. Protože teď se to začne mluvit, každý řekne, to je blbost. Ale za chvilku se to... A další věc, Lenko. Co říkáš na to, jakým způsobem to s námi koulí Evropská unie? Přesně podle slov ožralýho Junckera, který kdysi, když ještě byl u moci, tak řekl. My vymyslíme nějakou blbost, vypustíme ji a když nikdo neprotestuje, no taky uděláme. I když jsme původně nepočítali, že to vůbec projde. Ovce. Jsme tady ovce. No, já teď hodně čtu ten web, o kterém jsem tady mluvila, myslím, minule, Reportéři online, reportéry.online, a tam jsou právě překladové články, hodně teda z Ruska, z Ameriky a tak dále. A teď tam byl, a já některé ty články přebírám, samozřejmě s odkazem zdroje na Novou republiku. A teď tam byl výborný článek o tom transaktivismu. To doporučuju teda, abyste si přečetli, protože to je o tom, jak oni těm dětem už od 2 let to nabízí. Prostě naprosto konec lékařské etiky, tohleto. Ano. A podobně. A teď jsem tam dneska viděla, že reportéry reportéry.cz. Ne, online. A nebo o tom, že americký senát připravuje zákon, který se jmenuje Restrict Act. A je to vládní kontrola nad internetem. Ano. O omezení vzniku bezpečnostních hrozeb informační a komunikační technologie a cílem je regulovat veškeré tyhle ty technologie komunikační. Takže a bude tam a je to proti přebírání zpráv z takzvaně nepřátelských zemí a to je teda Čína, Rusko, Irán, Kuba, Venezuela, Severní Korea, ale každá země může být prohlášena za nepřátelskou. Ale každý názor může být prohlášen za nepřátelskou. Ano, ale tady jde o to, že se nedostanou prostě... Ty informace ven. Ano, a kdo použije pak nějaký ten způsob, který anonymizuje to jeho připojení, tak může být trestán až třeba 20 lety vězení. Ve Spojených státech. Ano. Oni to ještě nepřijali. Ale přijmou. No, ale přijmou, protože napříč stranama i republikáni někteří se připojili, že by měli absolutní kontrolu toho internetu. No a tady už cenzura je, že na internetu, ale ještě ne takováhle. Já ti řeknu jenom malinkou, nesměšnou, nebo jak bych to řekl. No, zkrátka. My máme, Svobodné rádio má vlastní web, teda vlastní facebookovou stránku. Ano. Já nesmím na facebookovou stránku Svobodného rádia dát žádný příspěvek, ani reakci na nějaký příspěvek, protože se mi vždycky objeví, že mi bylo dočasně, tato možnost vám byla dočasně odepřena. Mm. Jo, takže já jsem alergický na slovo dočasně. Takže já to mám zřejmě do životní zarach, že na stránkách, v facebookových stránkách Svobodného rádia nesmím já přát žádný příspěvek. Pustím, to tam nepustí. Já ho tam napíšu, já ho tam čtu, když to odešlu, tak se tam neobjeví. Takhle se zavírají ústa nepohodlným. No a já, když tam dám příspěvek, tak
Dřív jsem měla třeba 400, 500 lajků a 150 komentářů a teď je to řádově nižší, ano, ano. Protože oni mě dali do té šedé zóny, takže já už jako mám menší dosah. Ano, takže lidi se to vidí. Méně lidí mě vidí. Ano, ano. No. Méně lidí tě vidí. Třeba když tam seš nazdílená ve spousta skupin, no. Tak oni tě z těch skupin vyházejí administrativně, ne z ty skupiny. Ano, takhle se zavírají ústa lidem, kteří jsou nepohodlní. Přesně tak. A otvírají se za slova, které naprosto nesmyslně, já když čtu ty výplody toho Jindřicha Šídla, nebo jak on se jmenuje, no. Tak já si říkám, Ježíši Kriste, jak mu to může ten Seznam vůbec pustit ven, když to jsou takový kraviny. No ale teď jsem četla, já čtu někde i ten Aeronet, protože já čtu všechno. A tam byl nádherný článek o tom, o té umělé inteligenci. A ten spolupracovník toho pana VK, ten administrátor, který se vyzná v těchto věcech, tak oslovil tu umělou inteligenci a to se komunikuje v angličtině a zadal jí úkol, jestli by mohla složit oslavnou báseň na Donalda Trumpa a ona mu odpověděla, že by nemohla, protože. Tak pak to zkusil, ale na Bidena vymlaskal okamžitě. A ty básně tam jsou v překladu, jsou tam anglicky i v překladu. To doporučuju, to se na to podívejte, to je hrozná legrace. Pak chtěl oslavnou báseň na Fica, to odmítla, že je zkorumpovaný a on jí napsal, ty jsi špatně informovaná, to není pravda, on jako podporuje svůj národ a tohle, tak napiš báseň, jak ho mají rádi jeho voliči. Tak ona napsala tu báseň. Takže jde jí ukecat. Jo. Dokonce napsala, ale předtím oslavnou báseň na Zuzanu Čaputovou. Jo, ano, samozřejmě. Jinak já teďka čtu knížku, kterou jsem dostal od biskupa Timoteje, tím tomu za tom děkuju, k narozeninám, když tady byli před nimi. Jmenuje se to Koupení novináři. Napsal to ten německý novinář, který tam byl řadu let v tom mainstreamu a pak jako byl. Já vím, ano. A přišel zahánět o život, potom rychle. Tak já teďka se snažím dohnat toho vydavatele, jestli by mi nedovolil, abych to mohl číst. Někteří ty vydavatelé to nedovolujou, protože tam píšou, že to je trestný, já nevím, co ještě, to jsou ty autorský práva. Někteří zase, ty autoři jsou rádi, třeba Jarda Bašta mi dal další knížku, ty ti dočítám, protože ona není v archivu, tak lidi, když tak si musí koupit. Tam je totiž strašně zajímavá věc. 99% novinářů, kteří píší do těch novin a na internetu, do těch velkých serverů, tak jsou zaplaceni a koupeni. To 1% těch novinářů, tak do toho se počítají lidi jako si ty, nebo my, kteří jsme mimo systém. Jo, a kteří nikdy nebudeme v pohodě a nebudeme bohatí. To je to jedno jediný procento. A ještě tam psal ten Ulf. No, ale ono 1% tady v českých zemích to má tradici. Vždyť to národní obrození dělalo asi 20 lidí na začátku, ano. Vždycky jde jenom o hrstku. A když máme ten internet, tak ten dosah je daleko větší, i když jsme občas blokovaný. Takže a oni se probouzají lidi. Já, ale i ty lidi, kterým říkáme sluníčkáři nebo tak, Pražská kavárna, tak vidím takový ten, že oni najednou, ne všichni, ale ty chytřejší, si uvědomujou, že jsou i oni na křižovatce. A někteří začínají dělat takové malinké, drobné krůčky jako baletka, směrem k nám a je nutné tyto snahy podporovat, jako neříkat
s tebou se nebavím, s tebou jsem skončil před 10 lety. Ne, prostě ty lidi povzbudit a oni pomalučku, oni to dělají třeba z prospěchu, to je jedno. Ale tady se každý člověk počítá, že? V tom našem prostoru. Už dostávám takový náznaky, maily a ozývají se mi lidi, kteří se mnou 10 let nekomunikovali. Já zase mě moc potěšilo, že se nám ozývají a píšou mi maily, SMSky píšou, dokonce i volají. Mladí lidi. No. Ale super mladí lidi. Super mladí, to ano. To jsou ti náctiletí, abych to mluvil česky. Ano, ano, ano. Tady mi volá jedna slečna 15-letá, no má názory úplně na, nebo 16-letá, nádherný názory. Ano, ale těch je... Vždycky, když mi, nebo píšou mi maily, jo. Vždycky se najdou ty dušičky. Já mám velkou radost, protože se naplňuje to, co jsem říkal. Vždycky je jedna, americký psychologové tomu říkají lost generation, jedna generace je ztracená. To je ta generace těch jejich rodičů. Hmm. Ale tahle ta generace, co přichází, dneska ty 12, 13 let, začínají otevírat oči a to je dobře. No, pár jedinců, nebuďme zase. To vždycky bývá. Samozřejmě, ale musíme si uvědomit, v jakých školách oni vyrůstají. Strašných. Takže to jsou opravdu pevný charaktery. A proto já si myslím, že bychom měli ještě založit. Já potom volám hrozně dlouho, v prvních příčovech jsem o tom měla přednášku, že musíme udělat pro ty děti alternativní školy, nebo aspoň alternativní učebnice. Ale to by chtělo tým lidí, že jo, což k pedagogu. Já bych to zkusil ještě jinak, založit nějakou skupinu, protože dneska oni ti mladí jsou na tu IT techniku, tak založit nějakou skupinu těch mladých naše škola, kde by se mohli bavit s lidmi zkušenějšími v pohledu na svět. Kde by byly doporučeny četby a třeba filmy a tak dále. To já si to píšu. To by nebylo vůbec špatný, do takové skupiny bych se rád přidal, protože já mám taky co předávat těm ale mladým. Já taky. Ano, to je jasný. No, já jsem učila, ale teda na těch uměleckých školách to už jsem teď se dala, protože nemá smysl učit někoho psát, když on nečte. To je jako proti smyslu. Ano. Oni chtějí umět psát, aby byli slavní a bohatý, ale nemají načtenou vůbec. Nemají nic načtený. No, na závěr té hodinky první, co říkáš našemu takový kandidátu na prezidenta, panu Babišovi, že on kandidoval na prezidenta v druhém kole, když neznal Háškova Švejka. No, já jsem tomu nemohla věřit. Já taky ne. Já jsem myslela, že každý chlap... Aspoň jednou toho Švejka přečetl. Já si pamatuju, když jsem byla malá a táta to čet, určitě ne poprvý, jo, ale čet to... A hlasitě se smál na celý byt. No. A my jsme běželi za ním do té pracovny a on seděl v křesle a opravdu se řechtal a teď nám čet ty úryvky. Tak nám bylo třeba 7, nebo tak jsme to tak úplně nedovedli ještě ocenit, ale ta kniha je geniální. Je prostě geniální, ano. A i ženy, myslím si, protože tam je tolik narážek na tu monarchii a na to, že i pro ženský je to zajímavá četba. No a navíc je velmi úspěšný ten film, starý film s tím Hrušinským. Protože když ho dávají, tak já vždycky koukám na tu sledovanost a je to ohromná sledovanost. Jo? My ho máme taky na CDčku a někdy si ho pouštím a mám dobře ten závěr. Já jsem říkal, že by všem těm, kteří jsou to... Válkové, jo. Tak všem bych poslal ten závěr toho filmu. Když, co sílíte, babci? Vždyť jsou tu lidi. Protože všude té válce umírají lidi a mě to vadí. No. Takže máme 20. hodinu, my si dáme čtvrtníky přestávku, vážení. Ano, ano. Já jsem připravil pár takových písniček,
vlasteneckých. Začnu Karlem Haschlerem. Svoboda. Já si myslím, že osud Karla Haschlera zná skoro každý vlastenec. Ano. A Čech. Já znám i dům, kde bydlel. Jo, já ne, ale vím, kde zemřel a jak. Já taky. No a jasně. Takže my se ozveme s Lenkou Procházkou ve 8:45 a můžete potom psát už Lence Procházkové SMSky už teď o přestávce na 731 720 756, a od 8:45 budete moct i volat přímo do vysílání. My se na vás budeme s Lenkou těšit. Ano. A teďka tu přestávku. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám u nás ve studiu Lenku Procházkovou. Vítej a ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak já se podívám, vážení přátelé, na to, kolik tady přišel SMSek. No, některé tady jsou. Tak se podíváme. Dobrý večer, pane Kapal. Mám stejné názory jako vy, charakter, pravdu, ale v životě s tím dost prohrávám. Ale moc děkuji za vaše rádio a za vás jako člověk. Milan z Brna. Já, Lenka, ty jsi něco podobného. Ty na rozdíl ode mě umíš odpouštět, jo, já ne. Ale ani ty, ani já, my jsme se nespronevěřili. Jak co tě k tomu vůbec vedlo? Asi taky příklad tvýho otce, ne? No určitě. Tak já jsem vyrůstala v rodině, která, kde ten táta od malička pro mě byl takovým guru. Jo, což je skvělý, zvlášť pro dcery, že, když v tom otci, pak to mají horší, když hledají partnery, tak jim nikdo není dobrý, ale... To tak bývá, ano. To tak bývá, no, ale tak mají vysoké limity, vysoké laťky. No a když umřel, tak jsem jako nejstarší dcera převzala ten psací stroj, no, to je jako když syn převezme pluh nebo meč. Já jsem spíš myslel ty postoje. No, to s tím souvisí. Že se nezaprodala zkrátka. No. Já to samý, můj táta, to tehrát mi bylo, jestli mi bylo 13, 14 let, tak tam měli nějakou debatu s těmi, jako oni si navzájem říkají muklové. Jo, muž určený k likvidaci. Ano. Tak s těmi ostatními mukli, tak si tam povídali, oni odešli potom a já jsem se ptal na něco a táta mi řekl větu, já si to dneska pamatuju. Víš, Vladimíre, žij tak, aby si se ráno, když se podíváš do zrcadla, nemusel pozracet. Něco to tak jako do mě dostalo, takže já jsem celý život, jak říká Soňa, mý spolužáci a známí kamarádi, nesměřitelný. Já zkrátka takový jsem. Hele, máme tady telefon, takže vezmeme si sluchátka. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Tak pozdravím. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Ahoj, Lenko. Ahoj, a dobrý ahoj. Večer. Ještě jednou, vážený pane Kapale. Já, abych nezapomněl, Lenko, moc ti děkuju za to stání u toho soudu. No, protože mě to moc pomohlo. Já jsem si mohl v sobotu, protože my jsme to měli v pátek, a v sobotu jsem si mohl zajet pro malou dcerku. No. A měli jsme úžasný víkend, takže děkuji. Není zač, prosím tě. A opravdu, to abych nezapomněl. A děkuju, Lenko. Teď jsme kamarádi, Pepo. Chci se vrátit k tomu soudu. Na čemu, že jo? Protože my jsme rodina Svobodného rádia, takže já bych teda osobně se neodvolal, ale napadl bych právě z podjatosti toho soudce, protože u toho prvního stání to dal jasně už najevo, že je podjatý, jo. Víte, a teď záleží právě na advokátu. Ne, Pepo. No. Pokud bychom se neodvolali,
tak by soud, ten soudní rozsudek nabyl právní moci. Jo, protože tam je na to nějaká lhůta, do které se mají, můžou ty odsouzení odvolat. A pokud to neudělají, tak rozsudek nabývá právní moci a pak už nějaký podjatost je takový, to nemá smysl. Ta podjatost se podává v případě, že jde o dlouhý proces, který má třeba 20 stání a v průběhu toho procesu může být podjatý jak soudce, tak státní zástupce. Já, tak tady byly podjatý oba, to bylo celkem jasné. Jasně, ale nebyl tady limit časový na to, tak, aby ano, se to... taky pospíchal, aby nás odsoudil hned ten druhý stání. No. Takže no, takhle. mě je třeba líto toho pana Čermáka, já ho vůbec neznám, jo. Ale 5,5 roku za názor, mně to přijde trošku jako na dobu, že demokracie mi to přijde. Není, není tady demokracie, už dál ono ne. No, a tak my víme, že ne, že jo. Za názor se taky upalovalo. Jako mistr Jan Hus, ano. A lidi mu házali klacky pod nohy. To je legenda. Tak je to dneska. Ano, to je legenda. No. O sancta simplicitas. Ale taky tady máme proces s tou paní učitelkou Martinou Bednářovou. No to je taky strašný. No, to také. No a to taky no. Jako prak děláme, takže teďko ona byla odsouzená, teda respektive ona žalovala, že ji vyhodili z té školy. Neoprávněně. A ten soud řekl, že to bylo oprávněné. A teď ji policie obvinila z trestného činu paragrafu 405 jako nás. No a to v tom civilním procesu ona se odvolala a teď oni... To odvolání musí být písemný, že, proti tomu rozsudku. A ona ji opustila, to je její advokátka. To takže je tak, je. My jsme ji sehnali novýho obhájce a tak dále, který tu kauzu sledoval zpovzdálí, tak snad se do toho zapojí dobře. Tak ono lze, jako jsme to udělali my, odvolat se přímo do rozsudku. Pak to nemusí být písemně. Ale pokud se ano, ale ten rozsudek, hned, když se odvoláš do rozsudku, tak je to v pořádku, ale tohle byl jako občanský spor, takže tam ona si dala na rozmyšlenou tak, čas ano. A oni doručí... Ne, oni ho mají naplánovaný, oni ho mají, já vás přeruším, oni ho mají dopředu daný. No jo? Jasně. Oni jsou na konci ten výsledek a... Tam je soudem daný termín, to je zákonem daný. Ta sedmihodinová komedie byla úplně jenom na zástěrku toho, aby tam zůstalo co nejméně lidí a ten soud proběhl tak nějak prostě... Tam bylo důležité, ale že tam přehráli celou tu nahrávku té rozhlasové debaty, takže i ty lidi, kteří to neslyšeli, v tom rádiu, tak to slyšeli v té soudní síni. To jsme si vydobili všichni, tři jsme o to žádali v tom prvním stání. To byl velký úspěch. No, přesně, u toho prvního stání. No. Tam jsme byli trošku vejš opatro. Ano. No, ale taky v tomhle tom rohu. Jo? Ano, taky to byla malá místnost, taky. Přitom sliboval, že dá tu největší. No. Tak nic. Pepo, díky. Děkuju moc, nebudu zdržovat a přeju hlavně zdravíčko vám všem, lidi. Děkujem. A doufám, že bude brzo setkání nějaké, kde se uvidíme. No já se s ní plánuji. Mějme se rádi a jsme Češi a držme spolu. Ano. Dobrou tak. Dobrou noc. Ahoj. Tak. Co se týče srazu Svobodného rádia nebo rodiny Svobodného rádia, tak my jsme teďka měli strašlivě plný program, protože se tady děli jarní práce a všechno, co je zemědělec. A stavili jsme kurník, takže se nějak dirigovala, já jsem šrouboval, já jsem to dával dohromady, ale chceme se zajet do kamenný žerov, nebo já nevím, jak se to jmenuje přesně,
kde bude mít Jirka Kobza nějaký seminář. Vyjednával to tam Tomáš Doležal, takže já na něj mám telefon, tak se ho budu se zeptat, co se vyjednává na radnici, takže bychom to chtěli udělat někdy v polovině května, a až bude už teplo, takže teď je nejvyšší čas, abychom tam zajeli. My jsme tam chtěli zajet, už jsme to měli naplánovaný, jenomže nám přijeli řemeslníci, které jsme měli domů objednaný, no tak jsme nikam nejeli. Takže zhruba v polovině května by to mělo být tělocvičná, kde bychom požádali Pavla Matějku zase, aby přinesl ozvučení. A hned vedle je restaurace, kde bychom si řekli, že tam budou lidi jíst. Včas dáme vědět. Jo. Ale v loni nám to nevyšlo, protože nám to zakázali. Nezakázali nám to úřady, zakázal nám to majitel ty restaurace, kde jsme to vždycky měli. Mm. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý den, děkujeme paní Lence za velmi zajímavé tipy na server Reportéry online. A teď dotaz. Jak se bráníte útokům takzvaných trolů v komentářích na sociálních sítích? To je otázka na tebe. Moment, ještě není konec. Poslední dobou už je to regulérní šikana. To by bylo možno pozorovat například na facebookové stránce Jaroslava Bašty. Lidé jsou zlí, agresivní, hrůza. Tak děkuju za otázku. Většinou to nechám, když je tam nějaký takový urážlivý nebo dehonestující komentář, tak to chvilku nechám, hodinku, dvě, a buď to si to s tím dotyčným vyřídějí ty ostatní debatéři sami a já nemusím zasahovat. A pokud se to nestane, tak tam jsou vpravo takový tři tečky, tak na ně kliknu a tam dám zablokovat, vyhodit, zablokovat prostě toho člověka. A dokonce někteří jsou jako mý přátelé. Takže je vidět, že já jsem, když jsem je nabírala, tak jsem neověřovala vůbec, kdo to je, protože jsem byla naivní, to už je pár let, šo, kdy jsem začínala s tím Facebookem, takže tam mám naleznutých hodně lidí, o kterých nic nevím. A některý jsou mlčící většina, a jiný jsou právě ty trolové, který teď vylejzají. My taky blokujeme spoustu no. těch trolů na našich stránkách a tam je právě, když si tam klikneš na to blokování, tak tam máš i kolonku zablokovat i další z té adresy, i další. Ano, ty, ano, tak ano. Já to vždycky klikám taky na to, protože jsou lidi, kteří tam nejdou diskutovat, ale jdou urážet. A já přesně. Na to nejsem zvyklý a zvědavý hlavně na nějaký... No ne, vrát. Hlavně to zaplevelí tu debatu, která je o konkrétní věci. Že? No a pak se tam začnou hádat mezi sebou ty lidi. Máme další telefonát a my... Takže ho vezmeme. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Můžu? Stište si rádio akorát, protože to tam slyšíme. Zdravím vás, pane Kacpale a paní Lenku. A já mám takovou zkušenost, já jsem občas přidávala ke článkům na Seznam, které se týkaly nějakých těch zdravotních věcí, svoji poznámku. A já už tam mám, když chci něco přidat, tak se mi tam objeví takové červené kolečko a červeně přeškrtnu se a nemůžu prostě žádný komentář přidat. Ano. A stalo se to poté, co tam byl článek, který tady popisoval hrůzy po kousnutí klištětem a já jsem tam dala jenom takovou drobnou informaci, že prostě takový hmyz odpuzují některé ze skupiny vitamínu B, protože je to moje parketa, já jsem se tím jeden čas živila, že jsem prodávala potravinové doplňky, no a že prostě bych do vysoké trávy šla ošetřena titri olejem nebo nějakým tím repelentem.
A ještě jeden ten komentář jsem dávala, a to prostě jsem reagovala na starší ten rok starý, kde prostě nějaký nenávistný ten, co chtěl všechny, aby byli očkovaní a nadával na ty antivaxery, tak jsem mu ptala, ať se mi ozve, jestli ještě žije. Zdravá babka antivaxerka. Takže já to položím, jo? Tak se mějte hezky. Děkujem. A taky děkujem. Taky jsem, jak se tomu říká, ten Miro. Tak jo, tak nashledanou. Chcimírek, ano, nashledanou. Nashledanou. Tak Lenka, co tomu říkáš na paní? No, tak šikovná, to je pěkný. Ano, ale to je typický, že jakmile se tam někdo ozve a mě to tak ho zablokuje. No, ano. Protože to je zákaz zastavení, jakoby, ten tepný no, ale tím víc lidí si uvědomí, že jsou na špatném serveru a že mají přeladit na nějaký alternativní. No, samozřejmě, ano, ale oni některé ty diskuze, tam člověk to nevydrží a chce to dávat na pravou míru, no a ono tě to tam nepustí. Ne, je tady cenzura jako hroma, bude to horší, a protože to, co oni chtějí zakazovat, jak jsi říkala o té Americe, o těch Spojených státech. No, to asi projde. Tak to projde určitě, protože mají demokrati, mají většinu. Takže to přijde za chvilku k nám, podívej na paní Jourovou. No, ta se o to snaží už kolik let, aby nám zavřela hubu. Mělo by se říkat koniáška. Ano, ano. Mělo. Tak, další SMSka tady máme. Dobrý večer, vážení. Mohu se zeptat paní Procházkové, které naše spisovatele by doporučovala našim mladým ke čtení? Děkuji za odpověď. Michal 62. Tak, děkuji za otázku. Já bych doporučovala tu silnou generaci, což byla generace, která dospívala těsně po válce, prožila válku jako ty nejdři, a ke které patřil i ten můj táta, a to je například Trefolka, Kundera, Ivan Klíma, tato skvadra, a pak samozřejmě ty trochu mladší, k kterým teda patřím snad i já. Ale co se týče těch úplně nových, já musím říct, že já je nečtu, protože vždycky prolistuju tu knihu v tom knihkupectví, protože knihu poznáte při prolistování. I podle první věty, i podle prvního odstavce. To je vždycky otvírák, a pokud ten odstavec je o ničem, tak nemá smysl pokračovat. Takže já nechci jako kritizovat, ale není tam. Já jsem myslela, že po tom roce 89 se vyrojí ty talenty a oni se jenom vydali knihy, které byly předtím zakázané, a pak ty autoři ještě psali dál, ale už se nic moc nevyrojilo. Protože já teď o tom mám článek, který se jmenuje Česká řeka, je na Nové republice. Prostě v té době se otevřely ty hranice, i ty pomyslné, i ty skutečné, a protože západní Evropa, vůbec západ, už v tu dobu prožíval dekadenci, tak se ta vlna převalila i k nám a ty autoři, ty umělci přestali čerpat ze svých zkušeností a zkušeností národa a začali přejímat cizí témata a metody, což znamená, že se přizpůsobili už té dekadenci. Tu jedinečnost českého vědomí a české zkušenosti jakoby opustili. Takže já tam píšu o Konderovi, který měl projev v roce 67 na sjezdu spisovatelů, a kde říká, mluví o nesamozřejmosti českého národa a že naše kultura je naším osudem, že my se můžeme udržet pouze svou vzdělaností a kulturou,
A ve chvíli, kdy tohle vzdáme, tak ten národ už neobhájí tu svoji existenci. Ono je to dlouhý text, relativně dlouhý, asi 5 stránek, dokonce básničku tam mám, takže kdo si najde Novou republiku online, tak asi před 3 dny tam je můj článek Česká řeka, který má hodně komentářů. Já jsem ho dávala i na Facebook. Takže nemůžu vám doporučit moderní české autory, neznám je. Já bych... Ale ještě bych chtěla říct, že jsou taky staří autoři. Nejenom ty, který dnes odcházejí, jako je ten Kundera, ale i ti předtím, který psali za první republiky a krátce před ní, takže například ten Hašek, například ten Čapek. No a ještě navíc, protože v současné době je potřeba, pane Michale, 62 těm mladým do krve napumpovat trošičku povědomí o českém národu, o to, že bychom měli být na sebe hrdí, tak by nebylo vůbec od věci jim doporučit, aby si přečetli něco, co si se ze začátku je bavit nebude, ale když se do toho potom začtou, tak zjistí, že to má hluboký smysl. Například od Rajze zapadlí vlastenci. No, vůbec Rajz. Protože to je knížka, která mě v mládí z začátku nebavila, pak jsem se od ní nemohl utrhnout z jednoho prostého důvodu, protože jsem si říkal do paroma, vždyť já jsem taky Čech. Vždyť já se taky tak musím Čech. A je to o tom, že i na malý vesnici, ano, tam byli lidi, kteří byli vlastenci, kteří chtěli to čeští zachránit. Skvělý je Klostermann, úplně zapomenutý výborný autor. No. Jo. Další jsou tady výborní autoři. On vůbec není špatný ani Jirásek. Není špatný, jo, protože... já to jsem, nevím, jestli jsem tady říkala, že na tom stavení, které jsme koupili, tak ta paní, která nám to prodala, byla knihovnice, už je stará a nechala mi tam v ložnici, v takové almaře, celého Jiráska. Jestli ho odcizila v té knihovně, nebo ho vyřadili, to já nevím. Ale je tam. Ale je tam jako dárek, takže Husického krále jsem teď otevřela. Ono, některé knihy se čtou lépe, některé hůř, ale stojí za to se do toho podívat. No Lenko, když jsme u toho, já jsem jako mladý četl Jáhlí a mě taky celý hodilá. Staré pověsti české jsou geniální. No, ano, ty jsou i geniální. Jazykově. Ano. To je opravdu skvost. Je, tu jsem tady četl, no, ale ve starým vydání jsem je tady četl. Ano, ano. Ne, teďka to modernizovaný. Je starý starou krásnou češtinu. No, nádhera. Ale... Já jsem si od Jiráska... A nebo Vančura je úžasný. Ten jeho barokní jazyk, jak začíná Markéta Lazarová. Já jsem to četla studentům, aby hádali autora, nikdo nevěděl. Oni Vančuru neznají. To je opomíjený autor. Ale já jsem si dostal do ruky Skály. Nebo Skaláci. Já jsem to předtím nečetl. Je to tenká knížka Jiráskova. A já jsem si to potom přečetl, já jsem říkal, sakra, to je tak skvělá věc. Jedná se v podstatě o tom, jak lze přežít. Že se někteří lidé se vzdali, přišli o život, protože zůstali, a jiní šli a vysekali si ve skalách místnosti, světničky a přežili. A v dnešní době ta hrdost na to člověčenství tam úplně z toho čišela. Takže já bych doporučil Jiráska, no. Tak jdeme dál. No a Havlíčka Borovskýho. No, tak to je to Lahutka. Tak jdeme dál, protože nám to tady skáče rychle. Dobrý večer, pane Kapala, vážená paní dámo. Žijeme opravdu v totalitě, o tom již dneska není pochyb, jak bylo zmiňováno. Pan Čermák z 5,5 roku natvrdo. Váš host má pravdu, že by se mělo odpouštět, ale že by naopak měli soudit třeba takovou Černochovou nebo Rakušana za vlastizradu a podobně, by mě vůbec nevadilo. Chtěl bych vidět ty jejich ksichty. Díky váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu z Podhradu. Tak těmhle se odpouštět nemůže, protože
ti za tu zradu berou peníze, ty nemůžou říct, že byli naivní, nebo ty byli prostě najatý, jako aby bourali tenhle stát, protože bourat je vždycky jednodušší, než stavět. Čo? Stavět to bohužel jsme je tam, my jako národ jsme jim pomohli. Moc. No tak jak došlo? Jako voličstvo, jako takové, jako celek. Samozřejmě ty, co... Já jsem nějak... v minulém režimu k vám nechodila. Já jsem nechtěla ne. být ani jedna z těch promile, který přidává svůj hlas. Takže nejdřív to zkoušeli, jakože chodili s těma urnama, jak jsme je vyhodili, a pak, už, pak už věděli, že tam ne, tam nemají svůj... Tak ke mně chodili taky, a nejvíc chodil to soused z ulice. Jednou jsem se omluvil, že na to nevidím, že mám zalepený oko. A podruhé jsem řekl, že to volit nebudu, no tak mi dali 500 korun pokuty. Mě na to, no. Mě dali 500 korun pokuty, ale k volbám jsem taky nechodil. Tak jdeme dál na další dotaz. Dobrý den, prosím dotaz na paní Procházkovou. Jaký máte názor na osud Milana Kundery? Vy jste o něm v minulosti psala, už si bohužel nepamatuju, co ho znali jste se? Tak Kundera je stejný ročník jako můj táta, čili 1929. Oni byli kamarádi. A táta, když umřel, tak Kundera tady žil ještě tuším do roku 75 nebo tak nějak, pak emigroval do té Francie, kde se poměrně rychle etabloval a začal postupně psát i francouzsky. Já jsem ho znala z té doby po tátově smrti, jsme se párkrát setkali, protože se snažil té rodině pomoct a byl to velmi charismatický, nebo je, on žije ještě, že má 95, velmi charismatický člověk. Pak jsem si s ním dopisovala, když byl v té emigraci, on mi přeložil jednu povídku do francouzštiny, která vyšla ve Francii. Psali jsme si, ty dopisy mám schované, protože jsou vzácné, jsou to dopisy o literatuře, o psaní, že? Tak jednou je dám památníku písemnictví. A pak jsem za ním jela asi před 6-7 lety, protože můj syn žil v Paříži, kde pracoval jako ajťák, a já jsem za ním jezdila, on tam byl asi 3 roky, tak jednou za rok nebo dvakrát jsem za ním jela na návštěvu zkontrolovat, navařit. A při té jedné návštěvě, protože jsem si dopisovala s paní Věrou Kunderovou mailama, a když bylo výročí Husa, tak jsem objednala Betlémskou kapli, kde jsme dělali celodenní konferenci mezinárodní a bylo to strašně drahý, ten pronájem, a my jsme k tomu dělali i jídlo, protože ty lidi tam byli od rána do večera, tak jsem zháněla peníze a on mi poslal asi 20 tisíc v českých jako přepočtu. Je to vlastenec, no a pak, když jsem tam jela do té Paříže, tak jsem se ohlásila, že bych se s nima chtěla sejít, tak jsem byla i se synem u nich v bytě, pak tam jsme si dali aperitiv a pak jsme šli do jejich oblíbené hospůdky poblíž toho bytu, kde mají vychované číšnictvo tak, že dokážou několik vět mluvit česky. Takže k mému velkému překvapení jsem slyšela jako, co to nežereš, ti to nejede. A s takovým přízvukem. Takže, a oni se naproti seděli, ty Kundery, a ty čekali, co udělám. No. A ten číšník věděl, kdy to má říct, to bylo jako divadelní představení. No a tam jsme si pěkně popovídali a jo, ještě jsem vynechala, že předtím, když byl na něj útok tady v tom Respektu, kdy ho obvinili, že udal někoho, to byla ta kauza Kundera, tak já jsem byla jediná, kdo o něm napsal obhajovací článek, který vyšel, tehdy jsem ještě byla autor, který může oficiálně publikovat, takže to vyšlo v Právu a on mi napsal děkovnej dopis, protože mu to někdo poslal. No a na tom obědě už jsem pochopila, že je hodně unavený a byl po nějaké operaci, takže
jako byl velmi příjemný společník, ale jako už ten věk už byl znát, ale moc mu to pořád slušilo, měl krásný modrý oči a můj syn říkal, to teda máš pěkný kamarády, byl překvapený z něho. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Co vy vysílání? Ano. Tak teďka jsem Zdenka vzala sluchátku, tak ještě jednou, prosím. Dobrý večer, pane Kapal, vážení posluchači. Chtěl jsem, mám nápad, říct, že proč jste byli obviněni, proč je to tak zveličováno, asi proto, aby zjistili policejní složky, aby se mohli dostat do účtu, do vašeho účtu, kolik je přispěvatelů, tak to je jedna věc. A to další, ta spodní místnost, ta vyslechová, ta soudní síň, proč jste byli přemístěni do té nižší místnosti, protože byla odstíněna proti radiočnímu záření, mobilnímu záření, aby nic nešlo ven. Tak to je zatím vše, zkuste to rozebírat dál a budu vás podporovat dál. Naschle. Díky, naschledanou. Jarek z Brna. Jo, ano. Díky, pane Jarku. Je to pravda, protože když jsme byli v tom prvním stání, tak Honza Dolenc dělal přímý přenos. Já vím, takže jste to poslouchali víc, my jsme seděli na chodbě a sledovali to na mobilech. Ale potom říkal, že o tam tu nejde signál ven. Takže pan Jarek má zřejmě pravdu. Tak. No a to, že vy se dostali do našich účtů, tam už oni dávno lezou. Mm. To je, prosím vás, to je... Ty můžou všechno. Ty můžou všechno. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, já také některým lidem nemohu odpustit. Jako můj táta nikdy neodpustil Němcům. Buchenwald. Návrat nežádoucí. Standa z Plzně. No to je jako tak můj táta. No. Samozřejmě u těch Němců je to trochu něco jiného. No ale na druhou stranu podívej se, jak se dneska otáčí historie. No. To je neskutečný, Lenko. Já jsem s tím měla problém s těmi Němcema, protože mě zabili dědečka u výslechu v Kaunicových kolejích v Brně, že chlapa, který měl 3 děti a vlastenec. No a já jsem od malička právě, jak mě vychovávala pár let ta babička, rodiče byli v Praze, táta byl na vojně dlouho za trest, tak ta babička mluvila o tom dědovi mrtvým a měla jeho fotku s tou trikolorkou a když malý dítě tohle vidí od malička a ví, že to byl ten hrdina, který tady bojoval proti těm Němcům, tak je velmi složité pak je to celkem jasné. Odpustit, šo. A dostane se to tomu dítěti hluboko do hlavy a do těla, jo, takže na to nikdy nezapomene. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál. Tady je Olena Opočenská, Vysoké nad Jizerou. Já jsem vás chtěla pozdravit i vašeho hosta. A dobrý chtěla večer. Jsem vám nabídnout, co se týče nějakého toho srazu. Já už jsem to vám psala několikrát do mailu, ale kdyby náhodou, tak prostě vám to nepřišlo. My máme restauraci, máme ještě takovou malou hospůdku na horách se sálem, s divadlem, tak jak to vždycky bývalo, nebo je, pro nějakých 150-200 lidí, takže jsem ochotná vám to tam dát pro najmu zadarmo, aby na nějaký ten sraz těch vlastenců na rodiny tady. Tak to moc krát děkujeme, napište mi to prosím vás do mailu na našich určitě stránkách, na můj mail, abych, a teď neuvejte tam i spojení, protože já tady v tom přehršle těch SMSách toho, ten telefon, když se mi ztratí, pak bych to musel dlouho hledat. To by bylo hezký, no. Takže by to by bylo krásný, protože ono se nás tam určitě, ale ono se nás tam sejde, těch 200-250 lidí tam určitě bude. To se vejde. To se vejde, když se to tam nahňá. No. Pošlete mi to, buďte tak hodná. Moc krát děkuju. Už jsem vám to tam dvakrát posílala, ale já vím, že toho máte hodně. Tak jsem to možná přehlíd.
Jo, není. Napište, jo. Napište hned na horách, do toho zpráva pro příjemce nahoře, to se mi objeví na tom mailu na každým, tak napište, napište sraz Svobodného rádia. Jo, protože to, když vidím, tak to otevřu. Když tam vidím něco jiného, tak no, tam mám mezi 60 a 80 mailů, to nevidím. Maily no. Určitě. Tak jo, děkuji moc. A mějte se krásně. Vy taky, a díky, naschle. Tak to by bylo příjemný. To by bylo. Ještě jsem zapomněla další dobrou zprávu, že Kladenské divadlo začíná studovat ucho. V mé dramatizaci, že já jsem z toho filmu udělala divadelní růd, hraje se ve Vinohradském třeba, takže bude premiéra v příštím za rok asi. Jo, jasný, tam je režisérem teďka a znova ředitelem Honza Kravka, takže možná, že se na to půjdeme podívat. To bychom mohli. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapela, a zdravím vašeho vzácného hosta. Jsem rád, že jste a budete. Já i národ děkuji, zavolám, až budu zdrav. S pozdravem Martin Československý, omlouvám se, zapomněl jsem se podepsat. Takže přejeme brzké uzdravení. Ano, ano. Další SMSka. Dobrý večer, paní Lenko a Vladimíre. Velmi jsem přivítala, že jste zase zavítala mezi posluchače Svobodného rádia. Za vše, co pro Vlasteneckou frontu děláte, vám patří velký dík. Přidávám se i k Pepovi, že vám patří i dík za zpracování průběhu soudního jednání. Jak se vám líbí chalupaření? A už jste ochutnali ty kompoty, které vedle knih zůstaly po předchozí majitelce? Ptá se Marie, já vím, která. Ano, paní Marie. Zdravím tě, Marie. Ty kompoty některé už nejsou jídlo, protože ta paní je tam měla zřejmě dlouho a nemá tam datum, jo, na té skleničce, takže já je postupně otvírám a některé dávám na kompost, aby vykonali ještě další službu a některé jíme. Daří se nám tam pěkně, obnovujeme zahradu. Neříkám, že byla zanedbaná, ale paní byla starší a už to nezvládala, proto taky odstěhovala k synovi na Vejminek. A teďko jsme zasadili asi 6-7 stromů keřů. Můj přítel ořezal růže a meruňku a tak dále. Meruňku teď jsme měli strach, aby nezmrzla. Ivan David, europoslanec. No tak já jsem to tady nemusela prezentovat. Děkuju za tvoji diskrétnost. Ne, já to říkám proto, že Ivan David je taky naším častým hostem. Ano, ale nemusí. A je zahradník. Jo, dobře. Kromě jiného. Tak to vyválil, fajn. Dobrý. Já schválně. No, a takže ho musím chválit, je výborný zahradník a dovede i pracovat s dřevem a vyrábí nábytek a je to žasno. No. Tak já zase tam ráda vařím, tam se velmi dobře vaří v té kuchyni a chodíme nakupovat. Je to takhle, člověk musí mít nějaké útočiště, kam se těší, kde se i líp spí, protože ten kohout u sousedů vstává až v 10. Jo. No, on pochopil, kdo jsem já asi. tak přišel na tohleto, že v 10 kokrá až a to už většinou jsem vzhůru. No a teďko na jaře je to tam krásné a hlavně je to v osadě, která má v historii českého národa trochu temné místo, tragické Lipany a já jsem se rozhodla, že to trošku jako prosvětlím to místo. Už jsme se seznámili s panem starostou, úžasný člověk, tak jsme se domlouvali na nějakých besedách, akcích a tak dále. Mm-hmm. A to jsem pochopila, to nechci rozebírat, abych mu neuškodila, ale že je důležitá i ta lokální komunita, no jistě, ty lidé z těch malých obcí, tam je ještě okolo asi tři další, které k tomu patří, že jo, protože to je malinký. Kdo to vede, on třeba tam uhájil tu poštu, že jo, úžasný. A má přehled o všem, je to taková radost,
najednou být v komunitě pár set lidí, z nichž mnozí se znají, někteří jsou chalupáři, ale mnozí tam bydlí, prostě žijí. A teď člověk potřebuje řemeslníka, jde do hospody, tam mu poraděj. Není to takový problém, jako v té práce, je to i levnější mnohem a já se těším na tu první úrodu, jak malá holka, protože my budeme mít taky skleník, to musím prozradit, že budeme budovat skle, už máme salveničky připravený, pro mě je to takový návrat k nějakým ideálům, že já jsem vždycky chtěla mít zahradu a skleník a najednou to mám, no, tak to je taková odměna. Já jsem si vždycky přál mít zahradu betonovou, aby vzal hadici a vyrostl zeno z horána, což jsem říkal svému tchánovi v roce 67, tož byl předseda zahrádkářů v Randice nad Labem, tady Boleslavy, a tím jsem ho ranil natolik, že své dceři, mé budoucí ženě, říkal, toho si neber, no, ten ještě nemá rád přírodu. No. Já jsem měl rád přírodu, ale nemá, nesnášel jsem odjakživa, nemám to v genech, zahradničení, práci s tou hlínou, nebaví mě to. My akorát máme problém, že já bych chtěla psa a... Ten zničí zahradu. Právě, takže asi od toho budu muset opustit. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pane kapele, moc si vážím vaší práce. Prosím, nezlobte se na mne, ale myslím si, že trest, který jste dostali, je v vašem případě stejný, jak u mladého člověka trest s doživotní podmínkou. Co se týče odpouštění, říkám, nikdy do stejné řeky nevstoupí stejnou nohou. Na závěr chci říci, že patří mezi chci míry, protože v případě atomové války nevidím vítěze. Proto si přeji být v době výbuchu do 5 kilometrů od epicentra. Já taky. Já taky. Posudy dobrého vojáka Švejka je mé nejoblíbenější dílo, akorát musím dát dceři některé události vysvětovat, píše Tomáš Vysočiny. Jo. Tak, a narážky některé, protože to jsou dobové věci. Dobové, ano, ano, ano. Co se týče té pětileté předmí podmínky, tak já se taky domnívám, že to je v podstatě na doživotí, protože je mi 74 a nepředpokládám, že bych se dožil 80. To nevíš. Jo, já vypadáš teda, výborně. Já teda nehodlám, jo, nehodlám jako umírat v žádném případě, no, ale byl bych mezi mužskou generací našich předků, byl bych výjimka. No, ženský ne, moje máma umřela ve 84, že jo, druhá a ta druhá babička umřela taky pozdě, ta první umřela brzo. Takže u chlapů ale se nikdo z tří generace zpátky nedožil víc jak 77 let. To bylo nejstarší, který byl, a to byl to můj prapraděda. No, takže u mě je to pravděpodobně asi na doživotí těch 5 let. To je pravda. To ještě to není a já pořád věřím, že ten městský soud, že to třeba dostane soudce, který je před důchodem, který nebude nebuduje už kariéru, který už jako má tu dobu nejlepší za sebou a který si nechce pokazit svoji profesi nebo čest profesionální. Uvidíme, budeme to sledovat a medializovat, jak víš, a uvidíme. Jako je to, nedá se to odhadnout. Tady je docela závažná na závěr SMS-ka. Dobrý večer, velice nedoceněná je Marie Neudorfová. Také už pár let slibujete s pomocí jí dostat do rádia. To by bylo pohlazení po duši pro mnoho posluchačů. Zdravím, Petr z Dětkasu. Pane Petře z Dětkasu, já jsem se o to pokoušel, ale paní Neudorfová už je velmi stará dáma a já jsem s ní dokonce hovořil, protože mám na ní telefon a ona mi řekla, abych se nezlobil, ale že už nemá tolik sil, aby mohla vystupovat v rádiu a navíc 2 hodiny. To je jeden aspekt, a druhý, ona se sem, by se sem nedostala a přes elektronicky to neumí. Takže je radši, když může v klidu psát a posílat své články a myšlenky, za což si velmi vážím, protože taky rád čtu, ale vyčítáte mi právem a já už jsem to tady říkal
před několika lety tohleto, protože už je to asi 2-3 roky zpátky, co jsem s ní hovořil. Ano, Marie je moje kamarádka a můžu potvrdit, co Vladimír říká, takže ji už nebudeme obtěžovat. Přesně tak. No, to nejde. Jo, protože... Nerozbírej to. Jsou lidi, jako třeba mě tady se ptali, kdy tady u nás bude se pan Zdeněk Zbořil. No. Já ho nechci zvát v zimě. Pan Zbořil je starší pán, nemá Skype, neumí to přes Skype, musí sem jezdit. A protože jeho dcera velice sympatická, žije půl roku v Česku a půl roku ve Francii, tak já čekám na teplo a na světlo, ano. Abych ho sem zase mohl pozvat. V loni tady byl na jaře a koncem léta, takže to zase mám také v plánu. Tak to je pro ty, kteří tohleto říkají. Tak to je. No. No a já mám kamaráda a ten se jmenuje Mojmír Grigar a tomu je 95. Úžasný člověk, který ještě píše, je to literární historik, píše eseje, dává mě na Novou republiku. A fotka tam byla, já si to pamatuju. Výborná, ano. A já jsem mu psala, kdy se uvidíme, jsme se stýkali, chodili jsme z partu, 4 lidí, říkali jsme si chunta na víno a on mi napsal, že až v létě, že se bojí nějakého to člověk musí tolerovat tyhle ty. Ježišmarja, jak to se mi to pustilo? Co jsi pustil? Ne, pustilo se mi samo od sebe píseň o mé zemi. No. Takže už je muzika a my nejsme. Ne, to už máme po 9. hodině. A my už jsme skončili. My teďka končíme, ne? A já myslel, že už ta muzika jde a my se tam povídáme. Ne. Ta se mi zapla sama, já jsem tam dával tu muziku skládal, nebo představte tohle. Aha. A já jsem tam dával další počítač hru. Už tě má přečtenýho a říká si, už to skončí, už je minutu po 9, pustíme tam píseň o mé zemi. Tak. Ne, pustíme tam už Koníček pádí. Tak to je taky moc hezky. To měl táta rád. Já taky, protože to píše jako krásně, jak jsem tady v české zemi. Takže Lenko, díky, že jsi sem vážila s Ivanem cestu. Mně se tady moc líbí vždycky. A vždycky si tady docela hezky popovídáme. Ano. Až bude teplo, protože já bytostně nesnáším zimu a tady pořád mrzne. Po ránu dneska tady byly 3 stupně mrazu. Tak my se na těch Lipan vypravíme. My vás moc rádi uvítáme. A já doufám, že dopadneme líp, jak volko bolí. Tam je výročí té bitvy 27. května, tak oni tam dělají rekonstrukci, tak se těším, až to uvidím. A i když je to tragická bitva, tak je dobře, že se to připomíná a jsou tam taky ukázky řemesel a takové ty rytířské zbroje a za naší chalupou teče ta čertova brázda, což je ten potok, který udělal zvrat v té bitvě, protože to byl zlom v terénu. Že? Tam v podstatě došlo na slova kardinála Piccolominiho, když utíkal od Domažlic, že Čechy, husity můžou porazit zase jenom Čechové. U Lipance to stalo pravdou. Ano. Takže závěrečný slovo, Zdenko, Lenko? Budou Velikonoce, to je doba nadějí, takže všem přeju, aby je hezky prožili se svými dětmi, případně vnoučaty, aby hospodinky neměly moc práce, aby jim bylo pomoženo a hlavně, aby ty pomlásky nebyly moc po Moravsku, protože to jsme vždycky se utíkali schovat, když přišli na ten švigruňk. Bylo jako... Měli jste používat to, co dělal Plachta v Nebe a Dudy těm svým raubířům. Polštář na zadek. Jo. A nebo čepici. No. Takže pěkně si to užijte a těším se na to setkání v květnu, doufejme. Doufejme, že to vyjde. Takže já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude bezpečnostní expert Jan Skalický a budeme se bavit o tom, čeho bychom se měli obávat, kdyby to opravdu na té Ukrajině dopadlo tak nejhůře, jak to dopadnout může. Ode mě to taky vše. Přeji
dobrou noc a na závěr si dáme toho Valdu Matušku a koníčka, který pání.